Udělám cokoliv pro to, abych zastavil invazi, která se blíží na naše království. Maedhras i stvořitel. Tuto chvíli budou jedno. Jde ti proti. Vidíš, jak se roztahujou ruce, jak kdybyste opět sdíleli tělo. Před Orgašem se pomalu formuje poloprůhledná postava. V ruce drží nůž, opět jenom poloprůhledný. Ne! Musím mu říct, že je konec. Musím mu říct, že světlo nás opustilo. Můj život, mou moc, podívej se na mě. Vidím. Jsem Kirael z chrámu meče a slova. Když ne já, přijdou oni. Borgaš, Ruprecht, Ivistria, s Ivistriou znepoč... Jsem světlo. V tu chvíli odplouváš a víš, že pokud se sem ještě někdy vrátíš, tak tvé světlo už pohasne. On už vždycky hledal mě, že jo? Doteď. A já bych mohl teďka zkusit najít jeho. To znamená, on sice odešel a zabil toho Théodena, ale ve chvíli, pokud já bych byl schopný ho ucítit a najít, dobře, tak bychom ho mohli ještě pronásledovat. Už mě té síly moc nezbývá. Ale myslím si, že by to mohlo stát za pokus. Takže půjdeš do vize? Jako automaticky sám se sám, no. Vždycky mě tam přitáhl on. A pak bylo těžší a těžší se z ní dostat. A v té poslední už mi říkal, že se z ní možná nedostanu. Ale teďka třeba je to jiné, když přijdu já. Tak víš, co jsi cítil naposledy? Jsi ochotný to riskovat prostě. Mm-hmm. Poprvé od začátku vizí můžeš, ale nemusíš otevřít oči. Je to jen na tobě. Co vidím? Vidíš mračná, ale slabší, menší. Všimáš si, že stojíš ve vesnici. Je velice podobná zlatému majáku, jen tenhle ten je severní. Jseš v místech nejsevernějšího bodu tohoto ostrova. Severní maják. Je tady? Tady. Společně. Ví o mně? Nebrání se ti. Není si patrně vědom tvé přítomnosti, nereaguje na ní. Co? Kde je přesně? Stojí před hostincem. V místech, kde jste vyhodili Garta. Ve chvíli, kde Kirael vyhodil Garta. Jsi si jistý, jestli je to stejná osoba? Ty, Kirael, klíčník. Ale někdo z nich tady určitě stojí. V lokále, jelikož do něj teď koukáš, vidíš krev. Asi. Zkusím se odprostit od toho těla. Normálně ho jakoby opustit a vyjít výš. Úplně skrč mi nahoru, až úplně na vrch, abych viděl okolo. Nikdy si to neskoušel, ale poprvé seš tady dobrovolně. Právě na to sázím. Seš schopný poznat a rozdělit svou vlastní entitu od celého tohle prostoru a skutečně se povznést nad tělo. Cítíš, jak opouštíš kontury lidský bytosti. Chvilku ještě vidíš svoje ruce, ale čím víš seš, tím víc matní, až nakonec tam nejsou vůbec. Chtěl bys si hýbat končetinami, ale žádné nemáš, přesto jako kdyby to skoro šlo, jen... Mně stačí, když uvidím. Ano. Co je kolem. Zrak ti zůstal. Vidíš pobřeží klíčník, teď už víš, že je to on. A ne ty. Nejsem v šoku. Sleduje pobřeží. Sleduje bariéru, kterou 4 metry nad zemí vnímáš i ty. Vidíš loď, vidíš druhou, třetí. Flotila očekávající za obzorem. Ale k bariéře připlouvají dvě.
Klíčník stojí na správném místě a vysílá ze svých rukou bouři. Jako když jste společně drželi papíry, jako když jste společně likvidovali bariéru kněze, kterého jste nedokázal zachránit. Tak teď v přesném úhlu vyčkává a loď se přibližuje a prší. Nad bariérou stvořitele zuří bouře, neviditelná. Hromy blesky doráží na stěnu, která se prohýbá. Prohýbá se a propouští příď první lodi. Prochází jako máslem, dělá si cestu, odchlipuje bariéru. A neustále prší. Ten déšť svírá srdce. A přesto tě láká. Já se k němu zkusím vrátit zpátky do jeho těla. A v tu chvíli, kdy pojede i druhá loď, tak ho zkusím ovládnout. Zkusím ho zastavit. Ve chvíli sestupuješ a tentokrát se stoupíš, tak on sebou cukne. Ty přestáváš zase cítit rozdíl mezi tebou a vším, co se v tobě mele. Jen tentokrát opět to světlo, které v sobě cítíš, tak je o něco silnější. Dokážeš ho separovat a opravdu jeho ruce v tuhle chvíli sevřeš. První loď už je na konci, už proplouvá směrem k přístavišti. Vidíš dokonce domorodce, ty domorodce, kteří vás vyhnali. Jo. Ale oni hází provazy, připravují kotvy, vítají je. Oni nejsou nepřátelé, to vidíš. A v tu chvíli už držíš ruce, v tu chvíli druhá loď naráží do bariéry. Jen tentokrát, jak stahuješ jeho pozornost a jak on si uvědomuje tvoji přítomnost, tak bariéra začne sílit, začne zářit a světlo protne mraky. Opět, vidíš to pouze ty, je to neviditelný souboj temnoty a černých nacucených mračen proti světlu, které v tuhle chvíli protíná mraky směrem k bariéře. A v místě, kde proplouvá druhá loď, vzniká duha. Jenomže tahle duha je pro tu loď smrtící. Protože ve chvíli, kdy se nad ní objeví, tak loď vzplane. Protože je přímo zaseklá uprostřed bariéry. A z toho místa vyšlehnou plameny, schvátí celou loď a než se naděješ, tak je po lodi. V tu chvíli začneš cítit slabý odpor. Čas jít. Vrátíš zpátky ruce, odpor sílí, ale netlačí tě k tomu, abys tu zůstal. Nezabíjí tě, nechce tě rozervat. Jako kdyby neměl buď čas nebo chuť se tebou zabývat. Na to já čekat nebudu. Kladeš prsty, vracíš se a opět cítíš. Jak kdyby ta ruka, která tě tahá zpátky do reality, tentokrát byla tvoje. Dokážeš si uvědomit, jak vystupuješ z těla, jak ztrácíš končetiny a letíš zpátky, tentokrát naprosto vědomě. A pak se opřenej o zeď vracíš zpátky do svého těla. Tentokrát, vzhledem k tomu, že poslední návrat jsi měl pocit, že pokud se sem dostaneš zpátky, tak zemřeš, tak tentokrát se cítíš líp. Celkově i vy máte pocit, když na něj koukáte, takže pokaždý, když měl zásek, tak na tom byl hůř. Zraněnou ruku, krvácel z nosu, vykašlával prakticky krev skoro. Teďkon je vysílený. Určitě byl někde, kde být nechtěl, ale je to, jak kdybyste se vrátili 3-4 vize zpátky. Prostě je to lepší. Možná je to třeba tím, že tam šel tentokrát dobrovolně. Kdo ví? Tak co? Jak se cítíš? Podívej. Lépe. Jsem naživu a to je pozitivní. Upřímně jsem to nečekal. Dobrá zpráva je, že vím, kde je. Můžeme ho najít. Jsi to pořád ty? Tam ale je špatná zpráva. Jo, je to pořád on. Nic nevím. Viděl jsem ho pozorovat lodě, které pluly k nám. Jedna narazila na bariéru a zahořela. OK, to je dobrý znak. Jedna propluna. To je špatný znak. A kde to bylo? Jak je to daleko? Popiš mi to. Ty lodě teďka dorážejí na místo, kde žijou ti vesničani, kteří přišli z ostrova ohnivých leguánů. Ty lodě plujou přímo k ním. První moje myšlenka byla, že je musíme ochránit, ale ty lodě, když připluli, ti vesničani
chytali lana, přivazovali. Oni je vítali? Oni je vítali. V zelených uželobinách, tak to není možné. Počkej, ti, co jsme... Ti, co nás chtěli zabít? Jinou na jejich obhajobu vypálili jsme jim vesnici a pozabíjeli velkou část. Ty přesněji. Tak... A nechali je na ostrově. Teďka nás to staví do docela obtížné situace, protože klíčník to všechno pozoruje ze severu. Z malé hospody, kterou dobře známe. Je to ta hospoda, kde jsme vyhnali gard. Je to severní maják. Asi 2-3 hodinky odsud. 2-3 hodinky odsud? 2-3 hodinky odsud na sever. Problém je v tom, že jediná cesta je právě skrz tuhle vesnici. Skrz ty lidi, kteří připluli. Skrz armádu Maedras. Pokud bychom se chtěli postavit klíčníkovi, musíme se probít. Nebo proplížit. A nebo po nápad. Vodě. Nebo po vodě. Vidíte to kolem pobřeží. Nemůžeme to obět? Nebo po vodě. Stačí nějaká dobrá loď a já vás tam dostanu. No. Nemáme čas nikde nic vymýšlet, nikde nic skupovat a schánět. Vyber loď, ukradneme ji a plujeme. Máme ve vesnici. Je to v rámci vyššího dobra. Ukrad co? Lodi. Nemám ukradneme s tím problém, kamaráde. V tu chvíli, kdy tohle říkáte, kradení lodí ve chvíli Vystria přichází s tím, že mají lodě, tak uslyšíte od palisády. Všichni do zbraně! Všichni do zbraně! Zavolejte kněze! Zavolejte kněze! Přicházejí! A proti komu z nich máme bojovat? Teď bojují mezi sebou! Tak zůstaňte na hradbách! A oni si poradí. Pojďme, využijme toho. Tak jo, tady dolů, Turová tuma bude nejspíš pak cesta. Pak uslyšíš hlas své sestry. Zastavte se! Pusťte nás do těch hradeb, dělejte! Nepouštějte je! Tak tam je běžím, to past! To jsou naši, tak tam běžím sestra. Já. No nečekám, běžím k té hradbě. No to je mi ale patálie. Počkej, Borgaši! To vůbec nečekám, jdu. Dobrá, vy vybíháte, co vy dva? No ty asi taky. Jak oni takhle odběhnou? Ty tam stojíš ještě? No, já běžím za ním, jsem zařval, to je ale patálie. Počkej, Borgaši, běžím s tebou! Se na ně otočím, podívám se zpátky na ty lodě. Je to pro vyšší dobro. A otočím se a běžím za nima. Přibíháte k palisádě, kde teď stojí vyskládaných třeba 20 gardistů vložně s halapartnama. Čumějí prostě přes tu palisádu. A když přibíháte, tak vidíte, že na druhé straně se bojuje. A vidíte vesnici vyděděnců, kteří teď jsou aktuálně v křížku třeba s 8násobnou převahou válečníků v vozovkách z ostrova Rudých Leguánů. A je tam řeš. Vede je Deloma, ona teda stojí v půlkruhu asi se 6 dalšíma odráží a právě svolává, vidíte, že všude okolo běhají a ona se snaží jako zabíjet a bojovat tak, aby vlastně svoje lidi dostala ideálně k hradbě, ale ti se teď blíží k hradbě, kde nikdo nechce pustit. No já prostě věříš mi? Věřím, i když. Pojď. Sešlu hlas. Aha. Dělej to samé, co já. Společně sešleme hlas. Kurva, jsem se snažil. A normálně tam foukneme s charisma plus 17. A začneme, ještě se domluvíme, jako jenom jim pošeptám do ucha, jako by co budeme volat. Ve jménu stvořitele, ve jménu Boha, vpusťte je dovnitř, vždyť jsou to naši. Jo, něco takového. A hoďme to tam. Já mám 14. Já mám 12. Je to sesílený hlas stvořitele double. Vyběhnete z té chajdy, nebo teda z toho, pardon, z toho chrámu. Blížíte se k té barikádě v ruku v ruce. Ti dva běží před váma, ale ve chvíli uslyší to, co se tam jako za váma chystá, tak zpomalíte a... Tak křičte. Ve jménu stvořitele, ve jménu světla, pusťte je dovnitř, jsou to spojenci. Slyšeli jste jeden hlas. Slyšeli jste, když Kirel řval tehdy v těch docích a vlastně kdykoliv jiný, ale v těch docích to bylo patrný. Jak ti vojáci a všichni, kdo z toho stvořitele věřej, tak koprnili, klanili se a kapitán prostě okamžitě prakticky splnil. Teď jsou ty hlasy dva. Slyšíte tam jeden zkušený, sice unavený, ale přesto naplněný schopností ten hlas používat. A vedle toho je druhý, který ho doplňuje ne zkušeností, ale talentem a nezměrnou silou stvořitele, která z něj cítí. I ty máš pocit, že Bůh existuje. A kdyby ti teď řekli, Borgaši, prostě zahoď sekeru a pokloň se nám, tak věříš, že bys minimálně musel hodně bojovat, aby si tomu dokázal čelit.
Ale ty bys podle mě i vrátil ty stříbrňáky, který si teď sebral z toho chránu. Cítíš se z toho špatně, možná už si je taháš tady od sebe. Já mě takhle teče slza, prosím. Ano, okradl jsem stvořitele, proč jsem to udělal? Každopádně ti gardisti nemají absolutně žádnou šanci s tímhle něco dělat, jako. Otáčí se zpátky, tak splňte ten rozkaz, ježišmarja, když jsou to spojenci! A čutrat ty kůly. A tak co máme dělat dál? A Deloma zvenku, dovnitř, všichni dovnitř! Co vy? Já jsem měl plán, ale ten byl lepší asi. Nebo můj by byl epištější samozřejmě, ale... Tohle mě přišlo epické, jak velká, jako dost. Jak velká je ta palisáda na výšku? Hele, tak aby se přes ní dalo koukat, no. Já... Je špičatá, to znamená, jakoby může mít třeba 1,60 m. Hm. Já běžím ven a pomáhám vlastně ten lidem, té Delmy, aby jsme dostali dovnitř. Najdu někoho. A tak to jak v těch filmech, jo, vždycky pojďte tudy, tudy. Všichni si hojte iniciativu. S kým bojuju? To budeš muset zjistit, až tam vyběhneš, ty jsi přece jenom menší a ta palisáda je na tobě moc vysoká. Iniciativa je z obratnosti? Jo. Tak. Nechci být krutej, ale jsi malej. Já mám 2. Obratnostní, no. Počkej, já tady mám nějaký plus něco, ne. Tam šestkou se háže. Prostě jenom obratnost, broňo. Jasně, jo, ty vole. Broňo, šestkou, vole. Jo, aha. Kolik? Topu. 3. Ježišmar, vy jste geniální. Morgáš měl taky 3, že jo? Mhm, já mám 2. Tam asi schovám. Obratnost mám 1, ale mám minus 1 k tomu hodům, víš, ještě z toho. Jo, to já mám, tak furt máme ty minusy, no, vidíš? Tak v tom případě 2. A jo, no tak v tom případě... 2. 0. 1. 0, 1. 1. 2. Vy jste měli jenom minus 1 všichni? Minus 2. Může se mi počítat bojová připravenost? Ne, na iniciativu ne. Iniciativu jenom obratnost za hod. 2. 2. Žižmar, vy jste na tom všichni hrozně bídně. No, jsme dobře. Ne, že ty jsi frajer. Jako minus 2 ke všemu není úplně prdel. Ruprecht. Už jedem fakt jako na poslední jako... Já jsem tam chtěl běžet. Zas máte plný životy. Plný všechno, že jo, takže v klidu. Každopádně dobrá. Vy se dostáváte k hradbičce, to co se děje uvnitř se dozvíte až za chvíli. Zvenku se ozývá boj. A Deloma zjevně to tam kočíruje, ale už jenom čistý chaos, jo. Vidíte pobíhající vesničany, kteří se blíží k hradbě a jsou ale ozbrojení a snaží se občas bránit. A větší masa lidí, která se snaží zabít, ale jsou o něco o dost slabší. A ve chvíli, kdy vlastně přibíhá, a teď se tam vytvořil jako díra třeba 2 kůlů, jo. Znamená, někdo bude vcházet dovnitř a gardisti teď stojí venku a nevědí, co mají dělat. Znamená, i tohle bude tam se ošefovat. Mm-hmm. A v tuhle chvíli, kdy tam přibíhají zpátky, tak zároveň uslyšíte jednoho z trpaslíků. No tak je tam pořádně ubraňte, ne? A vypadá to, že venku jsou ještě další spojenci. Každopádně pak je na tahu, řekněme, že Ruprecht, protože obvykle má iniciativu vyšší, takže půjdeme v tomhle pořadí, když máte stejno. To máme krásně vlastně zleva doprava. No, přesně takhle půjdete teďko. Takže Ruprechte, jseš u palisády, díra, tak na jednoho člověka, gardisti teď jsou zmatení, co mají dělat a dovnitř se tlačí třeba 4 civilisty. Tam je jako, nějaký gardista tam jako u toho stojí. Jo, ano. Nějaká díra tam je, třeba na druhou stranu. Tam je stojí u toho nějaký před tou palisádou, takhle stojí nějaký gardista, jak řekl, hej kámo, něco ti spadlo! No, zohne? No jasně. Výborně. No. Udělám krok, hop, a přeskočím tu palisádu. akrobaci. Ty mu jako skočíš na záda? Ano. Já se potřebuji dostat na druhou stranu, tak já se rozběhnu prostě šup, šup, šup. Broňo, hoď jedničku. Já, a přímo na ten kul. Ale bylo to epický. Házej. Tak jo, jo. Akrobacie, tady, obratnost, pojďme, šup, takže to je 3, tvůj, tvůj, tvůj. 7. A jsme přeskočit, jako rukou se tak jako, op. Až tak jako moc. 7, jo. Pojďme ještě jenom tak 10 stěnkou, jen tak na blind. 2. Dobře, vohne se, ty mu šlápneš na záda, jsi obratný, akrobaci máš v krvi, to znamená, víš, co chceš udělat. Chceš se odrazit, chytit se toho nejšpičatý části a přehoupnout se přes to, jak když se skáče přes kozu vlastně bočně. Nečekáš si to, že se ten člověk lekne třeba a že možná se začne narovnávat a něco podobného. To znamená, myšleno dobře, chytáš se a on ti ucukne, ty jsi už přes to ve vzduchu. Tak na poslední chvíli tam ještě strčíš druhou ruku a dostaneš se sice na druhou stranu, ale ten kůl tě škrábne na boku a vlastně ty se rozplácneš o tu barikádu z druhé strany a pak spadneš dolů pod ní přímo. Máš to za 3. Seš na druhé straně. Leč. Teď nemůžeš rozhodně nic dělat. Makrelý mozku, ty vole, proč tohle děláš? A do toho jede Borgaš. No já vbíhám na moje skrz. Snažím se teda vběhnout skrz. Teď tam máš jako chumel lidí. Já jdu skrz.
A zvu vlastně, budu zvat dvakrát, můžu, aha, že? Můžeš. Zvu... Kapitáne, potřebujeme dostat všechny ty civilisty domů, dovnitř! Jako na kapitána těch trpaslíků. A pak ještě vlastně to dořeknu a snažím se prospat skrz ty lidi vlastně ven, abych viděl, s kým vlastně bojujem, zaprvé. Mm-hmm. A řvu vlastně na... Delomouš, jdu! Oho, atletika, síla. No se předvádí před těma pajzlama, že? Ne, před pajzlama, já mám rád Delomu. Jo tak, já musím atletika, docela... síla, jo? Tohle? Aha. 14. 14? Hm. Tvoje valivá síla je větší než chuť civilistů dostat se dovnitř. To znamená, ty je vybouráš ven. Ty se prostě rozeběhneš a máš jasný cíl dostat se do boje. Jdeš tam ramenem, jdeš tam prostě tak, aby si jim neublížil, ale jdeš tvrdě. Oni někteří se pokusí uskočit, ale dva už jsou tam napěchovaný v sobě, to znamená, ty je vyrazíš jako kuželky, oni se rozletí do obou stran. Ty teda trochu zavrávaráš, protože přece jenom tam byl jako dav, který se tam tísnil a musíš se skrz něj prodřít. V tomhle kole už nic dalšího dělat nebudeš, ale všimneš si tří trpaslíků z těch šesti, že se tam pohybují mezi tím a jeden z nich podporuje ten půlkruh od Delomy. A dva tam tak jako pobíhají okolo a snaží se pomáhat těm vlastně kmenovým lidem, kteří se vracejí, neozbrojeným. Ty, co mají zbraně, tak se snaží bránit, ale spousta z nich je nemá a opravdu běží vyloženě k palisádě. Zdá se, že ta prostě vesnice byla evakuovaná a tady někde na konci, že nejspíš přepadli a tím pádem se to tady trošku se z toho stal chaos. Každopádně pak hraje i Vistria. Vidím na ty lidi, co na ně útočí, na tu vesnici. To jsou teda ty vesnice. Jasně, ty je poznáš úplně přesně, protože ty svůj kmen poznáš, takže ty v tom nemáš jako bordel vůbec žádný. A dokážu z nich vycítit, že by v sobě třeba měla nějakou temnotu ty, co na ně útočejí? Můžeš jako, se o to pokusit skrz svoje svůj přízeň? Nebo protože jak, já jsem z nich dřív cítila stvořitele a teď mě zajímá, jestli ho pořád cítím, nebo... Rozumím. Myslím, že oni temnotu nepotřebujou, my jsme je docela jako naagrovali. 18. Ty brdě, to je hodně. Jsem hodila 10. Ty teď stojíš teda za palisádou, snažíš se tisknout si runy k sobě, postavíš si runy ruce. Neumím. Neumíš mi, takže si držíš jenom ruce tak instinktivně, jak ti to jde. Načerpáváš ze sebe sílu stvořitele, ona z tebe vychází, rozprostírá se do celého okolí, vlastně napojí se na ovzduší a letí směrem k ním a lehce oťukává jejich aury a jejich entity. Stvořitele v sobě mají jinýho než jsi zvyklá, protože přece jenom jste změnili teďkon působiště. Nemůžeš říct, že bys tam necítila i bouřku, ale je rozhodně v absolutní minoritě. Ale co z toho plyne je, že se s bouřkou potkali, ale tohle nejspíš dělají ze své vlastní vůle. Pochopitelně. Tak, to nic dalšího už nestíneš, tohle jste poměrně náročná jako činnost. Kirael. Na tohle my nemáme čas. Pokud já se dostanu někde na kraj té barikády. Kdo ses dostal? A tady vlastně z téhle strany třeba k nám jdou ti naši, ti naši spojenci, řekněme. Jdou, ano. A z nějaké strany dokážu vyčlenit jenom skupinu ne spojenců, útočníků? Pokud hodím víc než 6, tak jo. Ne. Je to mumraj. Ne, našel si ale třeba 4-5, kteří jdou po jednom jediném asi od vás. Jako jsme zase u vyššího dobra. Dilema jak si, ne? A teoreticky někde v dálce, skupina větší? Klidně může být, ale ne jejich. To oni jsou prostě furt jasně, jakoby... Nestane, je to opravdu roj, který se blíží k té palisádě, jako nikdo tam nevyčkává, prostě se za nima ženou. A možná v dálce vidíš, jak někteří to vzdávají a odstupují, protože už jste blízko barikády, ale ti, co bojují a ti, co jsou v konfliktu, tak momentálně jsou všichni jakoby promích. A navíc upřímně, ty je nedokážeš za stolik rozlišit. Oni jsou všichni, mají stejnou pleť, že jo, jsou podobně oblečení. Musel bys takhle vedle sebe se nedají poznat moc. Na tohle fakt nemáme čas. Já se stáhnu z té barikády normálně zpátky. No. Tady na to mě už vůbec nepotřebuju. Oni otevřeli, už jsou kámoši. Vím, že Borgaš je tam, že jo? Ruprecht taky. Na zemi. Asi. Nevím, vyčkávám. Dobrá. Tady na to nebudu tady plýtvat silami. Vyčkáváš. Takže, to, co se teď děje vlastně mimo tu palisádu, tak gardisti teďkon, slyšeli jste kapitána, pusté dovnitř, to znamená, on říká, vytáhněte další kůly, udělejte tam víc prostoru, ty, běžte jim pomoct. A začnou tam trhat nějaký kůly, ale chvilku to potrvá zase, ty potyčky, které se tam dějou, hele, umřou ti 3-4 lidi, který znáš, který si znala celý svůj život, umře tam 6, ale jiných zase kmenovců, v těch menších potyčkách, Deloma a trpaslíci
to masiv velkým, jako tam to stabilní jádro, který se snaží couvat, ale ten zbytek tam je to bohužel chaotický. Ale blíží se k barikádě, zostanou se sem třeba za minutu tímhletím tempem. Nicméně tlak nepřítele je stále poměrně silný. Tak, Ruprecht, co dělá? Využiju adrenalin na to, abych se rychle zvednul. Dobře. A začal něco dělat. Zase, jakoby berme to tak, že to nejsou kola po třech vteřinách, ale spíš jako všeobecná akce. Znamená, když uděláš třeba útok, tak to neznamená jeden, ale jich třeba 10, jo? Že prostě něco děláš jako dlouhodobějiš. Jasně, já moc neznám ty jich jména, ale asi jako si vzpomenu, jo. No, tam je nějaký takový mumraj, předpokládám. Rozhodně, že? Jako absolutně chaotický, no. Jak říkám, je tam střed, ve kterém poznáš jasně, kdo je proti komu, ale v tom zbytku spíš máš pocit, že někteří utíkají k vám a druzí je honí. Dá se to poznat, ale ne vždycky úplně přesně. Tak, no to zkusím, já tak jako zvednu ten rapír a začnu řvát. Kmendeloma, ke mně, seřadit, k barikádám! Tady za mnou, hej, ty! Sem, pojď sem, tady, neobej, tam přiskočím, udívaj zle. Kmendeloma, seřadit, chlapi! Dobře, hoď si na charisma přesvědčování, pokud tam nějaký máš. Jo, určitě, nějaký by tu plus trojkou, asi tohle bylo hezké. Chamratizma, si zaslouží plus tři. Tady máme, takže to je pět, pojď něco hezkýho. Je to tam, 15, kamaráde. No, a teď si hoď ještě standardní útok. Standardní útoček, tak ať vidíme, pojďme. Co ty a tvá skupina zvládnete. Šup, šup, šup. Mám dva útoky za kolo, jo? Pojď si je oba. 4, 10, fuj, to jsou strašný čísla. 11. To se repuje. Číselný reper. 13. Jedno je 17, druhý je 13. Stejně jako u mostu, i zde Ruprecht předvádí svou druhou kvalitní stránku. Velice rychle dokáže sformovat pár lidí, kteří měli zbraně a snažili se stahovat. Udělal si takový druhý půlkruh, teďkon spíš kolem těch děr, který vznikají, a normálně jste se rozplnili a začínáte tlačit jakoby proti těm, co honí ty separátní oddílky, a ve skutečnosti vám to jde velice dobře. Dokážete během té minuty, co jsme teď jakoby sledovali z tvé strany, dokážete vlastně to stabilizovat a začít naopak tlačit, což nečekali. A vypadá to, že v tuhle chvíli jsou zmatení. Co dělá mezi tímhle s tím Borgaš? Co se tohle děje? Ty teď v tuhle chvíli, kdy popisuješ svoje kolo, tak slyšíš, že Ruprecht tam stává a zdelo má kmen, něco takovýhle tam začíná křičet. Tak se jenom usměju a jenom se koutkem oka podívám a říkám. Pokynu hlavou a běžím. Já poznám ty vesničany a ty druhé, že jo? Já jsem viděl oba dva ty kmeny. Viděli jste je všechny, ale jak říkám, jak jsou vedle sebe, tak je to složitější. Jedinou jistotu, kterou máš, je v tom půlkruhu u Delomy tam vepředu. Tam je to jasný jako. Jo, tak normálně běžím, kdyby dopředu ty Delomy jak trpaslíku. A normálně, když je vidím, tak já si sundávám tu sekeru vlastně v tom běhu a vlastně skáču předně a vlastně chytnu jenom pořádně tu sekeru a udělám kružný sek vlastně před nima, nebo kružný sek předně. Ono to funguje tak, že vlastně čím víc vlastně zasahnu lidím, tím méně zranění to je o dva vždycky, ale prostě v ten moment v té sekeře, já teda nevím, jak mám staty teďka v té sekeře pořádně, ale prostě chci, aby to tak nějakým způsobem zastrašilo ty ostatní, a tím, že ještě Ruprecht je tlačí, já udělám tady to, což by mělo, pokud se to podaří, mít jako efekt, aby se třeba ti stáhli. Jo, zkus hodit ten standardní kružný sek a předpokládej, že ho děláš proti třeba čtyřem lidem a já si ty čísla pak vyhodnotím a dám to do globálu. What? Pať. A jo, to nevadí. To je jedno stejně. Takže to bylo, ten první je za kolik, já si to napíšu. To první je za 20, počkej, to bylo 8, že? To bylo 23 plus 4 do zranění. Dobře. A pak to jde o dvě čísla dolů. Jasně, takže základ je 27. No. Dobře. Jak to vypadá? Ona, jak říkám, tlačí, je vepředu s tím svým zabijákem bohů, který ho má kopí. A tlačí vlastně proti ním, ty se rozeběhneš, v poslední moment asi křikneš, nebo možná oběhneš, tohle chvíli spíš. Prostě. Skočíš předně, proběješ se tam, zastavíš se, tvoje sekera se zaleskne, že jo, a no, tam uděláš několik takovýchhle seků a postupuješ jakoby vpřed. Probereš tam dohromady třeba 5-6 lidí, kteří prostě bohužel zemřou na následky tohohle útoku, když ještě se snažili toho jít. Ten útok je 27, je to devastační, to znamená, velice rychle se tam vytvoří clean. To znamená, Diloma hned za tebou křikne, rozdělte se na dvě skupiny!
a vidíš, jakoby, že spoza tebe, tak vybíhají ty bojovníci vlastně na obě strany a začínají tlačit takhle, uh-huh. protože mají v tobě důvěru tady v tom středu teďko. Tak, co Ivistria s Kyraelem? Mimochodem během toho, co tohle se děje a oni se rozdělují, tak vlastně Ruprecht už tam tlačí někde z boku zase taky, takže teď už začíná takový protiútok. Já bych se chtěla zaměřit na toho, kdo je teďko náčelníkem, na toho nejspíš bratra. On teda tady není. Není tady, ale dokážeš poznat, kdo jo. Máš dostatečný znalosti jakoby těch kmenů. Kdo je vede. Na to, abys dokázala říct, do tuhle útočnou skupinu vede. On jakoby ní nepovede náčelník. Takže nejsou tu všichni. Rozhodně tady nejsou všichni. Aha. Mhm. Tak já bych chtěla tomu, kdo to vede, bych se na něj zaměřila a chtěla bych mu vnuknout pocit, že tady to není dobrý nápad, že prostě nemají šanci a že by si jim měli vzdát, protože vlastně všichni jsme na jedné straně. Chtěla bych mu dát ten pocit toho, že cítí v těch ostatních lidech vlastně toho stvořitele, to samý, co jsou a oni. A jak to funguje? No, ono to funguje tak všelijak, podle toho. Ono to tam je i, že třeba nepotřebuješ manu, pokud je to nějaká zoufalá situace a podobně, takže... Tenhle ten styl promlouvání skrz přízeň funguje tak, že čím lépe znáš tu cílovou osobu, tak tím je to pro tebe snažší. Tím, že já jsem v té vesnici žila. Takže... Přesně tak, ty toho člověka znáš velice dobře, to znamená, hoď si normálně jako na seslání a přišti si k tomu pětku jako výhodu, protože toho člověka znáš opravdu velice dobře a potom, co hodíš, tak mi popiš, jakým způsobem k němu promlouváš, jaký přesný slova zvolíš. No, protože Ivistria, vy to teda nevidíte, ale Ivistria vlastně v tenhle ten moment zavírá oči zase používá nějaký setkání prstů, vysílá tu myšlenku směrem k tomu veliteli. Teď jste napojený, řekněme. Takže já mám 15. To je dost, povídej. Já bych chtěla, aby to byl takový jako jeho vnitřní hlas. Tak, dobře, chceš jeho vnitřní hlas. Tohle nebyl dobrý nápad, my prohráváme a tohle nemůžeme vyhrát. Nemáme šanci, musíme s nima spojit síly, musíme přestat bojovat. Tady akorát umře mnoho životů. To přece nechci. O, nebyla to úplně epická řeč, ale... Na druhou stranu on si hodil jedničku, takže... Byla hodně... Duši. Cítíš z něj vlastně nechuť tohle celkově jako dělat, ale na druhou stranu určitou nutnost tohle udělat. Máš pocit, že když k němu promlouváš, do toho vstupuje jeho vlastní vnitřní hlas, který říká to též, ale na druhou stranu říká, že musí. Že prostě musí. Na druhou stranu tím, jak se ty dva hlasy spojily proti tomu jednomu, tak jste ho zlomili. To znamená, on začíná klepat hlavou. A jako rozkoukává se. Chci ještě vědět, co mezi tím dělá Kyraelle, pak to spojím dohromady. Já už v tuhle chvíli se stahuju z těch barikád, hledám místní stáje a jestli je to prostě delší, není to jedno kolo, je to prostě delší akce, tak normálně beru koně, 4, já už jsem na koni strávil, nejsem sice velký jezdec, ale strávil jsem na koni 6 hodin a pokusím se ty koně jakoby připravit za sebe, normálně všechny 4 prostě svázat, sedám na jeden a vyjíždím za nima. Protože se chci s tama dostat. V první řadě ta myšlenka je ta, že tahle bitva nedává smysl vůbec. To oni tady nejsou proto, aby to vyhráli. Nedává mi to smysl. My tady vůbec nemusíme být, takže chci z toho dostat. V tu chvíli teda ty už jakoby hledáš koně, ona i Ivistria mluví k tomu člověku. Vy dva děláte to, co jsme si popsali, ty skáčeš doprostřed, ty organizuješ vojsko nebo vojáky plus teda ty, co přibíhají. To, co vlastně vy tři jste teďkon spáchali, tak má za následek to, že ta jejich morálka se velice rychle láme. Opravdu na všech třech frontách, jak myšlenkách s velitelem, tak přímo uprostřed boje, tak na jeho okrajích, kde se teď formuje odpor, tak oni to vzdávají. On prostě v jednu chvíli zahlásí: "Zahoďte ty zbraně! Tohle nemá smysl! Vzdáváme se!" A akoby začíná si klekat. A dělají to všichni, opravdu ho všichni poslechnou. Má autoritu. Deloma ještě dokončí poslední útok. Stejně jako ten nejbližší kruh, to znamená, bohužel takhle zemřou 3-4 lidi, kteří už se vzdávají. Trpaslíci, dokonce si všímáš, vlastně je tam vepředu je Vandrak Ledovrach, ostří, kapitán. Ostří je vlastně kapitán u trpaslíků.
tak vidíš, jak tou sekerou vyloženě míří a je to, je takhle se pozná profík. Ve chvíli se vzdává a zahodí, tak on přímo zastaví a promáhne do vzduchu a tu sekeru pustí za sebe, aby tu setrvačnost, že ho někam poslal a pustí za sebe, aby toho člověka nezabil. Stejně podobně zareagují i ostatní. V tu chvíli si i všimne, že ti zbývající tři, kteří tam byli, tak se stahují jakoby ještě z větší dálky, kde asi kryli nějaký postup nějakých dalších 10 lidí, kteří ještě s nima přicházejí a kulhají. To znamená, je tam prospektor, je tam i ten Zajler, to je ten kovák a je tam ještě s nima jeden a tíhle vedou prostě nějakých 10 zraněných, ještě asi tam teď vysekali, kdo ví. A v tuhle chvíli teda bitva končí. Kirel tam přijíždí na koni. Na koních. Ačkoliv to ještě potrvá chvilinku, no najít není tak jednoduchý. To znamená, ty je tam tím někde formuješ. Takže se dejme tomu připojit třeba za minutku. To znamená, bitva končí a teď tak jako všichni oddechují a koukají. Já to tak jako procházím a říkám, dobrá práce chlapi, výborně, tak jako poklepu, výborně, odpočněte si. Já jdu za trpaslíkama. Mhm, prvního si potkáš Vandraka, protože tam nejblíž teď. Ostatní přicházejí větší dálky. Díky kapitáne, že jste pomohli tady v tom boji. Tak říkali jsme si, že když už tě teda sledujeme, takže se zajdeme podívat, jak to tady vypadá. Potkali jsme tady slečnu Delomu, musím říct, že je to fajn ženská, její lidi jsou fajn, připadají nám trošku jako my. Trošku jsme si popili, trošku jsme si zagamblili a pak nás přepadli ty bastardi. No tak, to by jsme byli, aby jsme jim nepomohli, ne? Deloma se jakoby normálně o něj opře. Jsem ráda, že jste tam byli, Vanraku. A díky. Zachránili jste moje lidi, což je už druhá věc, kterou vám dlužím. Pojďme smazat jednu za to, že jsem vám věnovala svou sestru a no, nám si sestru nevěnovala. Myslím na tu díky sestru, kterou jste chtěli potkat a připíšte nám že vám i neustále i nadále něco dlužím. Zdá se, že nakonec nebylo tak špatné vás potkat, ale teď mi dovolte, já to tady zorganizuji, pak se můžeme pobavit. Já vám ukážu, že ve městě jste teďka v bezpečí. Jdu to zorganizovat, pak mě pojďme probrat další krok, protože oni to nevzdají jen tak. My už na tom budeme pracovat. A odcházej, zatímco teda Vandrak, ten tam furt se opírá o sekeru a prospektor mezi tím přivádí zbytek a ten Zajler, ten kovák vlastně je odvádí pryč, mává na Ruprechta a je to jeden z ten, se kterýma se zvožral, takže je ten nejmladší z nich tam. A prospektor teda doráží. Můžu ještě něco teda udělat? Určitě, určitě. Já přijdu k tomu prospektorovi a opravím ruku. Díky ti, prospektore, za pomoc. Tak už víš, jsme dlouho nebojovali. Vidíš, že pomoc lidem není tak strašná, co? Pojďme to přejít a zapomenout. A na chvíli aspoň. Na druhou stranu. Co dál? Borgaši. Máme těžký úkol. Povídej. Zdá se, že tady bude ještě teplo. No nám teplo bude určitě, ale tam bychom měli jít asi sami. My už potřebujeme rychle vyrazit, protože se blíží něco, co nezachrání ani vás šest. Já to chápu, já jsem to teda viděl. Já byl u toho blíž asi než teď vy za posledních pár hodin. Zajímalo by mě, jak 4 lidi projdou soutězkou, kde se formuje nepřítel. Možná líp jak 12. 6, 10. Teď jsi jistý? Máme plán. A nehodila by se vám pomoc? Řekněme 40 až 60 lidí? 40 až 60 lidí zní jako velká pomoc. Co myslíš? Já vždyť možná si to nejste vědomi, ale tam se objevili ještě další a ti jsou ostřejší. Ti se nezapojili do téhle potyčky. Na těch lodích? Nevím, jenom říkám, že jsem viděl i ostřejší kluky. Pozorovali to z dálky. Nebylo jich moc, ale byli tam. S těmahle byste se prokousali. Já nejsem si jistý, jestli měli. Jak vypadali? Měli šedé oči? To nevím, byli daleko. Ale měli na sobě černomodré zbroje. Nevěděl jsem nikdy takovýto druh výstroje. To jsme nemohli vidět, ale my víme, co to je. Ty tam přijíždíš teda na koních. Já mezi tím. Ty tam mezi tím asi dojdeš taky. No, já mezi tím, co se tady vybavovali. Pomoc se bude hodit.
tak bych chtěla léčit raněné. Chtěla bych je obcházet a nezáleží na tom, jestli jsou z mojí vesnice stý nebo stý a ty, co jsou stý, co napadala tady ty lidi, tak bych chtěla jako se snažit vycítit, jestli je v nich ta temnota a snažila bych se prostě to nějak léčit. Prostě šla bych do toho odhodlaně. Hoď mi dvakrát léčení, nebo třikrát a sečti mi ho. Jakože třikrát, třikrát plný léčení a sečti mi všechny ty tři čísla dohromady, abych věděl, jaký je celkový přínos vlastně toho tvýho pohybu tam po tom prostoru. Já tady s ním teda dokončím konverzaci, pak mi řekneš, kolik to bylo. Mm-hmm. Kira už tam teda taky doráží a Elis, který tam pobíhá okolo. Bez kouzlení. Tak takže desítku. Myslíš jako první pomoc? Já jsem myslel standardně první pomoc, ano. Okay. A mám přičítat k tomu ty staty? Celou tu první pomoc. 28. Jo. Že 28, to znamená, ty jsi tam velice prospěšná v tuhle chvíli. Nejdřív se asi začneš věnovat těm, který přivedl prospektor, protože ty jsou opravdu jakoby zranění, že třeba kulhali. A potom se tam začínáš pohybovat všude okolo. Mezitím teda probíhá konverzace ještě už i s Kirelem, který tam přijel momentálně na koních, teda s prospektorem. Já tam nějak se pokusím zastavit. Jo. Pomůžu mu, tak mu jako chytím tohle. Pokud znova ztratíme klíčníka, už ho znova nenajdu. Kireli, máme nové informace. Co se děje? Máme tady 50 lidí, 6 trpaslíků, kteří jsou ochotní s náma. Asi 50, věřím, že ti z kmene asi půjdou a s těma gardeštama asi někdo z nás asi pokecá, ne? Tak přece necouvnou. Proč bychom je táhli do bitvy? Řekni mu, co jsi viděl. Formuje se tam armáda menší z těch kmeňáků tady, co ani nemají pořádný zbroje, ale objevilo se tam pár dalších, kteří ty zbroje mají a vypadají velice tvrdě. Řekněme, že jsem za svůj život poznal spoustu bojovníků. A tíhle by mohli být tvrdý oříšek, nejenom v boji, ale i v logistice takového boje. To znamená, nevím, jak se tou soutězkou chcete proplížit bez toho, abyste získali odlákání. Navrhuješ poslat 60 lidí na smrt. To neříkám. Protože takhle to dopadne. Navrhuji sestavit plán tak, aby jsme odlákali pozornost na dostatečně dlouho na to, aby vy jste získali větší možnost se tam tudy proplížit. To je všechno. A jak to přežijete? To nech na nás. Vanraku. Jestli tam je tady. Jmenuje se Vanrak, jo, že? Vanrak je kapitán, ano. Jo. A? Co si myslíš ty? Záleží, jestli chcete umřít teď, anebo až potom. Nikdy. Je to soutěska. Když vymyslíme chytrý plán, na kterým se shodneme, tak nemusí zařvat moc lidí. Na druhou stranu, joši vypadali fakt ostře. Kolik bylo? Já jsem jich viděl 6. Aha. Ale to neznamená, že tam nebudou další. Pokud jsou připraveni na to, že tam tudy půjdete, tak vás chytí. Až vás chytí, tak vás celý váš plán a celé vaše snažení může jít pěkně vniveč. Počítej s tím, že proplula jedna celá loď. Těch chlapů nepřijelo 6. To je dost. Bude jich 50. No ale neznají to tady, ne? Co kdybychom jeli po té vodě? To je pravda, tady tohle to jsou naše kraje. Znám tam poměrně dobře ty horský stezky. Proč nevezem tu loď? Joši mají taky lodě. Dokonce na nich přijeli. A nebudou jich mít málo. Záleží, jestli poplujeme před bariérou nebo za bariérou. Mně se ta myšlenka obytování lidí příčí, ale na druhou stranu, pokud klíčník zmizí, už ho nikdy najdeme. Nevím, jestli se mi ještě někdy povede. Malý trpasík takhle plásá v zadech. Ale to není oběť, chlapče. To je boj. A vy jste ochotní bojovat za lidi? Za lidi? No. Já jsem ochotný bojovat za vás a za slečnu Delomu. Taky bych pro ní bojoval. Chápu tě. Nebo kdyby byla menší. Není. Kdyby se zasmíval a chápu. A kdyby měla vousy. To ne. To je přežitej mýtus. Co to ale plán? Já s ním souhlasím, pokud to berete tak. Já s ním problém nemám, ale potřebujeme, aby ze soutězky se dostali ti, co tam hlídají, a my, aby jsme proklouzli z druhé strany, než chce to prostě nějak odlákat, ale tak, abyste měli cestu na ústup. To je smělá myšlenka. Tak víte co, pojďme si sednout na chviličku. Zpátky za palisádu, přizvěme slečnu Delomu a toho vašeho kapitána stráže. Ten tam je teď? Pojďme to probrat.
Já léčím pořád a tohle neposlouchám. Rozhodně. Léčte, slečno. Nemáme moc času, takže... Čas hraje proti nám. Tak, to abychom začali. Jdem. Tak, jdeme na bojovou poradu. Pojď sem. 10 na charisma. Počkej. Ivistria, 10 na charisma. Dejte nám prosím like, odběr a... Hlavně se v toho cítíte hezky. Ano, mějte se rádi. Mějte z toho dobrý pocit. Mějte nás rádi. Šifme lásku. Počkej, to by asi Ivistria už, to už je trošku moc. Šifte lásku smrtvého stvořitele. Jsi si jistý? Ne, nejsem. Budeme rádi, když nás budete sledovat a když budete šířit Kirelovo slovo. Kirelovo slovo? Jak jsi prděl? Který je to slovo umři? Takže... Počkej. Zase. Kirelovo slovo?